jsi nějak oblíkla, kam jdeš? Na výlet. Na výlet? A kam jdeš na výlet? Vysoko. Vysoko? A co jsi si vzala, jako jdeš na Eiffelovku nebo kam? Na balón. Teďka budeme balón tím ventilátorem nafukovat studeným vzduchem. Ten balón se nám hezky nafoukne, natlakuje. Udělá nám vlastně takový balón ležící. Jakmile ho budeme mít napresovaný, natlakovaný, nafouklý v dostatečný míře, tak ho odřejeme hořákem. Fyzikálně má vlastnost má odnitř hořákého, když se nám balón pěkně zvedne. Který se nám to takhle zvedne a ten kuk bude stát. Normálně jako po schodech na to stoupíte, chytnete to tady těch rukávů, v případě rámu hořáku. Ale hlavně ten poslední krok stoupnout na tohle obouma nohama po zadku dovnitř. Proč to říkám, že většina lidí šlápne na šlapu stočinou do prostoru, pak je tam jak na koni a neví kam dál. Budeme takhle držet, no výborně, vy jste tady, tak je to super. Sluníčko, co? Taky. Tady? Jo. Jo, jo, jo. Tadyhle, jo, pošte. No, pojďte. Já si teď hodinu odpočinu. Tak hlavně se drž.
pana slovo, ty doma ti to mele. Jeden metr čtvereční ve vašem případě v katastrálním území Mirkovice jest vaše panství a všichni budete pokřtěni a povýšeni do šlechtického stavu jakožto baroni Mirkovic. A protože jste šlechta a nemůžu použít nic jiného, zopakujeme si ty přesný jména Roman, že jo? Romane, pane barone z Mirkovic, ahoj, pále jste se u křížku. Tinčo, paní baronko z Mirkovic, ahoj, pále jste se u křížku. Jaroslavé, pane barone z Mirkovic, ahoj, pále jste se u křížku. Jano, paní baronko z Mirkovic, ahoj, pále jste se u křížku. Michale, pane baronko z Mirkovic, ahoj, pále jste se u křížku. A Petra, že jo, paní baronko z Mirkovic, ahoj, pále jste se u křížku. Já baron, ale baron má výsadu, že může trochu bachtit. Já nepiju. Jenom symbolicky. To má kapitán, ne? Já si musím dát. Určitě, promiň. Bych zapomněl na nepřející pány, když to řeknu, že slušně.